Ahoj, tady je Radžíš a já vás vítám u kartovzletu druhýho, i když vlastně oficiálně prvního, ale tak to je jedno. Je to výklad karet na týden od 1. do 7. března. Jsem se překonul do března. Tak. Nasadil jsem si čepici, protože se mi nechtělo upravovat. Tak, čím já tady budu dneska vykládat? Když je to výklad na týden? Já jsem teď publikoval v prémiový sekci video o tom, jaký respirátor nosím. Asi 40 minut o tom vyprávím. Zkušenost s koronavirem v průběhu celého roku. Co jsem prožil, nezažil. Tak pokud někdo chce, tak je to v prémiový sekci. Ještě se mrknu, co jsem umístil do věšteckého obsahu plus, pokud něco, taky si věci z hlavy nepamatuju. Naposledy si siderický kompasy, aha, dobře. Malování na YouTube kanálu teď publikuju veřejně, možná později bude v prémiové sekci, nevím, uvidím, to mi ještě přijde. Kartovzlet zdarma. Tak. To je jenom tak, bych se to tady poskládal v hlavě. Co, jak? No, pro koho vykládám? Dobrá otázka. Pro koho tady vlastně vykládám? Protože si asi na to kliknou. Protože ne vždycky se na to dívají odběratelé, jsem zjistil. Přichází sem lidi taky náhodně, tak vítám. I ty náhodné. Ahoj. A chodí mi vlastně říct ahoj. Přišel si ke mně na karty, jo. Chceš něco vědět, jo? Tak se na to podíváme. Podíváme se, co karty budou chtít říct. Jestli něco budou chtít říct. Dneska tady mám Vincentku. No product placement, ano. Nikdo mě neplatí za nic na YouTube. Tak. Potřebuju něco říct. Nic na srdci nemám. Je něco oficiálního. Oficiálně jsem se rozhodl, že budu jenom na svém webu. Jako v tom virtuálním světě, že asi pustím i tu VT Social. I jsem ji vlastně schodil odsud z YouTube, aby jsem na ní neodkazoval. Říkám ne, prostě budu jenom na webu. Zařídil jsem tam veřejný proud, jakože když budu chtít něco sdělit veřejně, objeví se to tam. Nechci být prostě propojený se sociálníma sítěma. Jsem teda už jenom tady. Nikde jinde. Doufám, že nekecám. Z LinkedInu jsem odešel. Z Facebooku, z Instagramu. Jsem ještě na Art. Jak se to jmenuje? Rád, že ty si nic nepamatuješ. Na ArtStation. Dobře, na ArtStation jsem kvůli tomu, že tam přidávám jako obrazy. Ale to není jako sociální síť doslova do písmene, tak jako jsme zvyklí vnímat. Jo, asi umělci, když se tam někomu něco líbí, tak si někoho jako sledujou, ale to je celý. No. Nezmizel jsem z Gamecraftru a nezmizel jsem z Amazonu, že jo, tak to je logický, tam jakoby věci prodávám, ale zmizel jsem z Redbubble. Tak jak jsem si ho dlouho jakoby hýčkal, tak to nestálo za to tam být. Jako já jsem tam byl, protože mi dělalo dobře, že si můžu objednat nějaký věci, který si, jako na který si dám ten design, no, ale zájem o to jako nebyl. V pohodě. Ale asi tak.
Možná by bylo dobrý říct, aby si nikdo nemyslel, jako jak velmi jako vele úspěšný jsem, že jako zase takových karet, zase takových knih jsem jako neprodal. Jako, někdy mám dojem, že si lidi myslí, že jsem jako, jak se to řekne, ne, že jsem milionář, to vůbec, ale že mají dojem, že jakoby se moje dílo šíří. Já jsem opravdu třeba rád, že Tarot pana Rohlíčka, že si někdo koupil balíček v Japonsku, jsem rád, že si někdo koupil balíček karet v Anglii, jsem rád, že si koupil někdo balíček v Ostravě, jo, že to jsou jako kusy, to není jako, že stovky nebo, jo, kusy doslova. A u těch knih je to stejný, já jsem rád, že jedna kniha je v Turnově, jsem rád, že jedna kniha je tamhle. Pravda je, že u knih, pokud mi to ten člověk neřekne, tak to já nevím, jo, ale taky to je o kusech. Já jenom jsem měl dojem, že si prostě někdo myslí, že jako toho prodávám mraky, jako, že z toho mám jako bambiliony, nebo já nevím. Tak jenom mi přijde to tak jako říct, aby tady nevzniknul jako dojem, že Rajneesh je do Rinvirtu, i když to asi těžko. Jako velké křesťanství jsem neinklinoval a karty jsem nezavrhnul. No, tak. Co bych vám tak pověděl k tomu nadcházejícímu týdnu? Jaký karty by k tomu chtěly něco říct? Já nevím, vtáhne mě to teď paradoxně, jako jsem o nich neuvažoval vůbec, ale ke kartám truchlení. No, dobře, tak třeba se odtamtud někam dostaneme. Říkal jsem si, tyhle karty nikdo ještě nemá mimo mě. Jeden člověk, který mu se mi daroval. Jo, třeba je to zajímavý, jo, že někdo si může myslet, no, tak Rajneesh jich prodal 100, nebo ne, jako žádný balíček si nikdo nekoupil těchto karet. Což to je v pořádku, jenom chci říct, že aby nevznikaly nějaký iluze někde, jako že, no, nevím. V kleci první karta. Druhá. Vítat každý den. V kleci vítat každý den. To je hezký, mně se to líbí. Sám svého druhu. A tady skončím s těma kartama. Takhle mi to dává smysl. A popisuje to pocity. Jsem v kleci, jsem zavřený. To je jasná zpráva. Ale vemte si, že je to v kartách truchlení. A je tady karta v kleci. Jo, je to součást jakoby smutnění. Teď si můžu dovolit být v kleci a smutnit v ní. A můžu si dovolit pocity. Všechny, které jako vnímám. A přitom i v té kleci můžu jako ptáček vítat každý den. Aspoň teď zjistíme, jak se cítí všichni ptáčci v klecích. Všichni zvířátka zavřený v klecích. Klecový, jak se to říká, chov? No tak teď to máme, teď jsme jak ty slípky snášející vajíčka zavřený v malý klíčce. Máme ale možnost vítat každý den. Což ty slípky asi nemají, tam nemají vidinu toho, že se někdy dostanou ven. Jo. A sám svého druhu mi chodí a jsem sám. A nikdo mi nerozumí. A musím říct, že mě to nepřekvapuje, že to sem vpadlo, protože když padla zmínka o tom, že bude zase další jako lockdown, tak se poprvé u mě objevil strach. Jako ve smyslu, co kdyby se mi teď něco stalo. Jo, že zdravotně jsem se necítil třeba nejlíp. Sám svého druhu. Měl jsem najednou potřebu, aby se mnou někdo byl. A nikdo se mnou není a nebude. Kdo by se mnou byl, jo? Rozumíte mi? Takže to jsou karty, které jako kdyby pojmenovávaly jako náš stav v průběhu toho prvního týdne nového lockdownu. Cítíme se jako v kleci, přesto můžeme vítat každý den, můžeme si udělat třeba pozdravení slunce, jo? Můžeme vyjít na balkon a naladit se jenom takhle na to slunce. A sám svého druhu. Nemusím
hledat pochopení u druhých. Tak nemusím. Dobře. Co dál? Ráče, co bys dál vyložil? Karty jak na hře. Jsem tady zmlátil. No když jsem u toho, mi zdálo, že mě někdo zmlátil v noci a že mě, jsem mě úplně oteklý v oči. Jo, ale to bylo, víte, v jaký souvislosti, já jsem se totiž přeotrávil chili papričkou. Chili papričkou, tak to zní, že jsem snědl jednu, jsem nesnědl vlastně de facto žádnou, ale vylohovali jsme v polívce a já jsem poprvé v životě dostal alergickou reakci na chili papriky. Jako vyrážka v dlaních, oči rudý jak rak. Na záchodě jsem strávil celou noc. Takový ty úplně, ještě se z toho zpamatovávám. No to už je, já jen 5 dní potom nebo kolik. A proč o tom mluvím? Já už ani nevím. Takhle dopadá moje paměť teď jako. A božínku. Jo, že jsem, a pak se mi v noci zdálo, jak mě bolely oči kolik dní. Jsem se nemohl ani, já jsem musel mít furt zatažený. Jak mě strašlivě pálily oči. Já jsem se nemohl koukat na televizi, na internet. Nic jsem tady ležel se zavřenýma očima. A pak se mi v noci zdálo, že mě někdo zmlátil, že jsem měl úplně oteklý oči. No, vybavilo se mi, jak někdy si přepadli na Černém mostě. No, přistupování. Genetická výbava. Teď jsem o tom hovořil trošku v tom videu o respirátoru. Takže genetická výbava. Princip nahoře, pokojné soužití. Princip dole, dar péče. Výsměch jako syntéza, výsledek genetická výbava. Pokojné soužití je něco, co se od nás ze zhora chce. Jo? To je prostě jako úkol. To je něco, co bychom měli přenést do té pozemské roviny. Jak to uděláme? Skrz dar té péče. Máme dar pečovat. O slabší, ku příkladu. O méně šťastné. O méně požehnané. Tady bych mohl navázat na to, o čem jsme mluvili minulý týden. Výsměch. Co ten výsměch? No mě chodí jako zas vysmát se někomu. Ty stále věříš těmhle bludům? Asi tak nějak, jako. Jakože, co víc. Je to jako s pejskama, jo? Že někdy se potřebujete pejskovi jako vysmát. A se tady zamotal do vodítka a beze mě se z něj nevymotáš. Jo, jakože, to je jakože, co můžu ještě udělat. Jako proto, aby se situace nějak jako odlehčila. Jo? Vysmát se někomu. A myslím si, že vysmát se někomu může být v tomhle tom případě jako, jako jediný, co pomůže. Jo, přemýšlím, kolik lidí se vysmálo kdy mě, jako. Hodně. No, nemyslete si, hodně. No, zejména moje duchovní učitelka. Ta se mě vždycky vysmála. Tak proto piju teď tu Vincentku, abych doplnil minerály po těch střevních útocích chili paprik. No musíme se taky mít vysmát sami sobě, že? No, to je taky důležitá vlastnost. Jako kdo se neumí vysmát sám sobě, ten jako kdyby nežil. Vysmát se i svoji genetický výbavě. No tak co, tak vypadám jak vypadám. Jako co, tak vypadám jak brambora. Tak vypadám jak brambora. Ježíš, teď jsem čet něco o tom potato wet, nebo já nevím, já vůbec to historii jsem nikdy moc nesledoval. Už jednou jsem si ty filmy pustil a teď se řeší pan Brambůrek a paní Brambůrková, tak přijde mi absurdní, jako, no tak dobře. Genetická výbava, vysmát se něčemu, co jsme dostali genetickou výbavou, to by taky možná šlo. A genetická výbava je tady ale jako výsledek. Genetická výbava jako výsledek. Asi tady bude teď rozhodovat skutečně v té situaci, kdo co dostal do vínku ze svého rodu. Skutečně jako genetický materiál.
Přijde mi, že to je jediná jakoby úleva do toho vhledu, jako kdo skončí v nemocnici. Já nevím proč, já mám potom s tou kartou dojem, že furt tam je někdo, kdo no, tak v té nemocnici skončí stejně jenom tlusťoši a prostě chcípáci. To úplně to slyším, jak to tam někdo má, jako jo. A tadyhle to vlastně, ale jakoby říká, že to o tom vůbec není, jako abyste si nemysleli, někdo z mých blízkých, kdo je velký jako sporták, skončil na jakoby jednotce intenzivní péče, jo. Takže asi tak. Genetická výbava může být prostě to, co jakoby usmíří ty rozbroje. Jo, když si tam dám tuhle tu myšlenku, je to pouze ten, kdo má hold slabší genetickou výbavu, že tam skončí. Můžu poděkovat svým předkům, že mi dali, jakou mi dali genetickou výbavu, že se mi to třeba nedotklo, nebo že mi to nezasáhlo. No. A stejně tak ve schopnosti adaptovat se na nějaký jakoby situace. Tady ty tři karty v kleci jako spíš poukazují ještě na to, že ti, kdo mě sledují, nemají jakoby úplný klid, co se týká toho lockdownu. Jo, že tam je jakoby nízká adaptace na nejistotu. Tak. Jakou kartu dál? Ještě mi chodí jak nahoře, tak dole. Ještě jednu asi. Dobře, když ještě teda jednu, tak ještě jednu. Asi máte mít ještě nějakou doplňující informaci. První březnový týden. Cesta životem. Neměli jsme to minulý týden. No, přistřižená křídla. Já myslím, že vzpomeňte si na všechny slípky zavřený na dvoře s přistřiženými křídly. Teď víte, jak se cítí. A pamatuju si na jednu slepice, co dokázala přeletět plot a ještě k tomu nastavený plot s přistřiženými křídly. To skoro vypadá, že to někdo zvažuje nějak obejít nějaký opatření. No jo. Tak. Věštecká tyčinka. Jdeme na to. Věštecká tyčinka. A teď budu nějak snad obezřetně stajistní, abyste viděli, že skutečně jako vypadá. Mi tady něco borčí na stole. A. No jo, jenže teď jaký to číslo? Je to šestka nebo je to devítka? Počkej, takže tady máme šestku nebo devítku a vezmu si referenční tyčinku, abych jenom věděl, jak jsou tisknutý ty čísla. Takže co to je? Šestka to je. Dobře. Přečtíme si věštbu číslo 6. Odejdi do divočiny, kde jen havrani budou tvými přáteli. Poznej sebe a neprahni po cizím bohatství. Každý si dokáže najít vlastní chléb, nikdo však nespatří celý svět. Což mi připomíná, že jsem si teď upek svůj první chleba tenhle týden. Teď už druhej dokonce. Odejdi do divočiny, kde jen havrani budou tvými přáteli. No, já tady mám Amálku, nemám tady havrana, jo, ale může vás to vyzývat jít k tomu na vycházku do lesa. Poznej sebe, ano, neprahni po cizím bohatství. Někdo má peníze, někdo nemá peníze, někdo dostal příspěvky, někdo nedostal příspěvky, já jsem taky nic nedostal. Každý si dokáže najít vlastní chléb, nikdo však nespatří celý svět. Každý si dokáže najít vlastní chléb, znamená, každý si najde nějaký způsob, jak si vydělat. Nikdo však nespatří celý svět. Takže asi ještě nevědeme za hranice. No nic, jdeme si to přečíst dál. Měli byste žít svůj život v souladu s přírodou a radovat se nad tím, co máte, místo abyste záviděli ostatním. Takže bydlíte-li v malé vísce, nezáviďte těm, kteří bydlí ve městě a naopak.
Říkám si, všechny ty nájezdy těch aut sem do hor, co jsem tady zažil za poslední měsíc, mně to vlastně přišlo jako absurdní v tom, že se to nemusí jevit, ale vlastně to je taková jako závist. Je, oni mají hory, musíme na hory. Jo, je jedno, co se lidem odehrálo v hlavě, nebo jaký byly skuteční důvody, proč jeli na hory, ale z mýho pohledu to tak skoro vypadalo. Jo, je to jako, je v Praze mají Karlův most, je v Praze mají ty velký kina, je v Praze, taky jako bych mohl tady jančit, že se nedostanu do Prahy. Jo, a přitom jako někteří z velkoměst dělají jako, že no nic. Po materiální stránce se vám chvíli nebude příliš dařit, ale přátelé a rodina vám pomůžou psychicky i finančně. No, asi ne všem, ale na druhou stranu je to poselství pro ty, jak jsem říkal, kdo sem přijdou. Investujte peníze jen do dlouhodobých projektů a počítejte s tím, že mezi tím můžete utrpět nějaké ztráty. Máte-li zdravotní potíže, zahajte i hned léčbu. Lidé a věci, které jste pokládali za ztracené, se brzy objeví. Dobře. Báseň, kterou jsem četl, připomíná biblického proroka Eliáše, který utekl před pronásledovateli z řad nepřátel Boha a žil na poušti, kde mu jídlo nosili havrani. Jeho příběh i tato báseň nás varují, že místo, abychom usilovali o víc, měli bychom být někdy spokojeni s tím, co máme. Možná chceme celý svět, ale měli bychom se naučit nacházet skutečné hodnoty v tom obyčejném. Jako anglická poustevnice a mystička Juliana z Norviče, nebo Juliana, nebo Juliet, nebo která si uvědomila, že celý vesmír je obsažený ve Vlašském ořechu. Možná byste si do kapsáře pod sukni, milé dámy, měli dát ořech. Ano. A co? Říkala věžba, už jsem to zapomněl. Uvědomit si každý den, že celý vesmír je obsažen ve Vlašském ořechu. Což mi připomíná, že i tady, kde bydlím, jsou lidi, kteří doteďka cestovali a jsou úplně hint z toho, že musí být na místě. Co na to povědět, no? Co na to povědět, děti? Zlatý kartopád. Ježišmarja, se tady všechno sune. Postavíme to. Napiju se Vincentky. Tak, ale má zlatý kartopád. Bez vzkazu, co znamená, že všechno už bylo řečeno a není potřeba nic dodávat. Všechno už jenom by bylo o egu a o plácání. Tak. A já se budu těšit příště. Pa, pa, pa.